Zdravím všechny, vítám vás u recenze tanku T26E5, neboli Sheriff, a neboli ještě Patriot. Je to vlastně americká hevinka 8. týru, která se dala získat, myslím, že v bednách, pak jednou normálně koupit, nebo možná dvakrát, a potom byla jako asi nejlepší nabídka s tím tankem, tak bylo na Black Market 5000 goldů. Co se týče toho tanku, když se na to rovnou vrhnem, tak asi nejzajímavější, co vás na tom tanku asi zajímá, nebo je na tom opravdu asi nejlepší, tak je dělo, jeho DPMko, kde vlastně má necelý 2500 DPMko, s reloadem 5,8 vteřiny, s alfou 240 na základním AP, na základním APCRku máte ještě potom 221 mm penetrace, což je velice, velice pěkný, máte APCRku, až dobře lítat krásně, máte 5,8 vteřiny reload, což je velice pěkný s alfou 240 a ta penetrace vám nebude absolutně dělat nejmenší problém probít nějaký tanky. Kdyby už nějaký problém teda byl, tak máte 200 alfu na heatu a 265 mm penetrace. Samozřejmě ten tank, co se týče přesností třeba za pohybu, tak to je samozřejmě nic moc. Nicméně je to v celku přesný tank, nezapomeňte na to, že to je hevina, takže spíš to bude tank, který se bude hrát na close. A na close přes Hulldown, protože máte 10 stupňů deprese a v kombinaci s jeho vyžít máte 190 mm penetrace, kterou fakt neprobijete. Když nabijete gold, svítí občas nějaký takhle kousky, který hovno trefíte stejně. Kopulka je jediný weak spot, spodní plát je weak spot. Ten tank, pokud by teda už jdete na ten fight, tak je dobrý na facehug, že přímo jdete s tankem, jakoby na sebe se nalepíte, protože máte 10 stupňů deprese a máte dobrou průbojnost, takže když sklopíte, tak úplně krásně ten tank můžete prostě rozebrat na vrchní plát, pokud nabijete gold, tak by neměl být problém svýho týru. Po devítky byste měli taky takhle rozebírat, ale už s tím bude trošku větší problém. Nicméně, co se teda týče dál toho pancíře, tak máte 18 HPček v základu, což je velice pěkný, a 150 mm korba, což vlastně znamená, že máte 150 mm tady, ale je to samozřejmě nauhlovaný a tak dále, takže tam je velmi těžký to probít, ale pokud budete s tím nějakým enemákem facehug a bude mít dostatečnou penetraci, tak vás úplně krásně tady rozšvihá na ten vrchní plát, takže na to se dávejte pozor. Nejlepší je facehugovat nějaký ruský hevinky, ty na vás velmi těžko sklopí. Navíc být nad nima, protože jste docela v celku vysoký tank. Nicméně, když se podívám ještě dál, co tady má ten tank, co se týče pohyblivosti, tak je to docela plečka. Máte nějakých 32 průměrnou rychlost, takže když se to rozjede, tak je to v pohodě, ale myslím třeba o takový otáčení nebo rozjíždění a tak dále. Tak je trošku horší, co se týče spotřebních doplňků, můžete vidět zde a my se vrhneme na 2 až 3 bitvy v hodnocených bitvách. Jak říkám, nevím jestli vyjde první ten cent, asi první cent, potom tohle z toho. Ale ty hodnocení z toho důvodu, že vlastně jak hraju na účtě amerického snipera, tak on se tady snaží dávat nějaký average a tak dále a chce to dělat sám. Navíc za prvý, abych mu to kazil, protože ten movement prostě vodka a blitzka je úplně jiný. Můžete vidět na streamu, když zapnu prostě blitzko, když zapnu vodku, jaký hovno tam zahraju. Takže radši si zahraju takhle s tím tankem někde v hodnocení, kde mu to nějak neublíží, protože hodnocení neřeší. Tak radši si zahraju pěkně tady na hodnocených, kde není problém dát třeba nulu, je to úplně jedno. Takže pojďme tady, zkusím nástřel přes mid. Bohužel už dostávám od Suvy, nicméně nevadí, aspoň je vystřelená. A my tu máme docela, si myslím, že by slušnou farmu a damage. Takže já se možná trošku líp pojedu, i když on mě možná ta TSK bude brát. Zkusím, ona jde probít do běže, nice. Tak nejde probít do běže. Bohužel fasu od té suvy, což se mi vůbec nelíbí, ale vůbec. Takže zkusím ránu, bohužel. No, tohle není vůbec dobrý, já jsem si právě chtěl přijet trošku víc semdle, že kdybych si přijel trošku víc semdle, tak uvidím úplný hovno. Takže tohle je úplně na hovno, že tam ta suva je a je tam na mega dobrý pozici. A nevypadá to, že by to byl úplně nějaký extra špatný hráč, takže to není vůbec dobrý. Já se pokusím tady něco zahrát, ale jak tak koukám, tak tady zahraju pěkný hovno. No, zkusím se teda přesunout na jinou pozici, protože ještě nás budou brát za chvilku tamhle metka, takže pokusím se tady s těma hevinkama to propušovat. Protože jestli to se nepropuše, tak se nám stanou ty metka dozad a jestli tady budeme držet 40 let, tak nebo jestli tady zůstaneme, tak nás prostě rošvěje na sračky. Takže já se pokusím si najít semdle, zkusím takhle jít na Hulldown, protože tady už nebudu otáčet věží, tak by tam mě to nemusela ta suva tam furt brát. Já tady zkusím ránu, bohužel, nevadí. Nicméně nabíjeme rychle, takže 34 o tom pravděpodobně asi neví, takže ji tady krásně můžeme vzít. No a problém jsou ty metka, které jsou teď tamhle za námi.
Já se pokusím tady dát nějakou ránu, bohužel asi se k ní nedostanu, takže zkusím spíš tady brát ty metka, který tam budou takhle krásně najíždět. Ale hlavně musím dát pozor na to, abych nedostával přes hubu od toho TRčka, protože ten vodní už jsem dostal fakt jako dost a už jako nehodlám víc dostávat vodní. Nebo neměl bych o to minimálně zájem. Tak, zkusíme tady, bohužel asi musíme goldem, nicméně nevadí, padl nám tam vykřičník, takže v podstatě krásná rána. Musím vyřešit ty metka, které jsou tamhle v zádech, protože nemůžeme do nich tlačit, tam netuším, kde ta suva je, jestli jako nakonec jak měla, jela s těma nebo já nevím, co tu blbnou, ale blbý je, že už je nás hodně málo, no. To je hodně blbý. No, zkusím vypnout toho levého, co se tady blahočí výborně, toho ten je minus. A teďkon je problém, teď je obrovský problém, protože já nemůžu tady moc píkovat, protože můžu odsaď vyfasovat jako svině, takže se pokusím trošku stáhnout. A budu doufat, že ten týpek T75C bude úplný dement a obehrajeme si ho. Tak bohužel. No nevadí. Nastřílíme si, co to půjde, bohužel ten tým tady. No, nezahrál úplně nejlíp. Neříkám, že jsem zahrál něco extra, ale jako... Tady už fakt nešlo moc co dělat. Bohužel jsem dostal od té suvy, ta druhá rána od té suvy už byla fakt zbytečná, ale když to vezmeme kolem a kolem, tak jako 400 HPček by tu bitvu rozhodně nezachránil, když si prostě ten tým udělal tohle. To nicméně nevadí, pojďme na další bitvu. Mohli jste vidět, že to má opravdu super DPMko, tam je to fakt dobrý, ta alfa, průbojnost a tak dále. Hlavně těch 10 stupňů deprese rozhodně využijete, to je fakt si myslím, že výborná věc. A máte mega tvrdou věž. Problém si dávajte pozor na to, že máte pomalý otáčení té věže. Takže je sice pěkný, že vystřelit, ale už koukáte na týpka, ale než se ta věž otočí, tak vás tam klidně mohli naprat. Takže na to si dávajte pozor. Nicméně, já teda pokusím se tady na tom té mapě jet asi na mid. Uvidíme, jak to bude vypadat. A jestli se tam vůbec dostaneme. Takže pojďme na to. Myslím si, že úplně zbytečně by to byla taková dlouhá doba. Podle mě on se asi nepřipojil, týpek. No, myslím, že když se připojíš, jak to hodí hned, ale... Okej. Okay. Nevadí, hele, pojďme teda zkusit ten mid. uvidíme, jak to dopadne. Mají tam dost heavin, co tam mají za heaviny? Emila, furt ten Emil, to je v prdeli. Od té doby, vole, co je tady ta linie, tak vždycky Emil v enemy. To není moc dobrý. Já tomu přes open. Pak tam mají účko, levého. Centro MKčko, ten není dobrý. Jako jediný, kdo mě tady fakt může těžce jako omezovat, tak je Emil a Cent. A ten Cent už je tady, takže ten Cent mě tady bude mega omezovat. No, já se pokusím najít do této pozičky, kde mě tady doufám, že nebude brát ten bake. A já se tady budu moc brát z ty bakey dole. Takže. Našvíváme tady na spodní plátek, a bohužel nám tady začíná najíždět pan Centurio, no, takže to je v prdeli pěkně. To jsme dohráli velmi rychle. To bylo rychle. Jo, ono to je, není tady vidět. Tohle není vůbec dobrý, no. Tady prostě, vole, ten šmej v tom centovi a ten kreten v tom typovi. No, vidíš, že to jde, vole. Že to je přesně ono, no. Jako sice tvrdá, víš, jako svině, vole, ale jako boky na hovno. A to je přesně to, prostě to blicko, tady se furt něco děje, tady nemáš chvilku prostě čas na přemýšlení, tady prostě se otočíš a už tam máš, vole, po třech tancích, vole, můžeš střílet. Asi je to úplně jiný, nechápu, za jakou důvod toho neprošlo 220 mm penetrace, kamo ten Defender nemá takový pancíř, opravdu mi věř, že nemá takový pancíř. Najednou funguje track, vole, ale damage nějak jako no happened. Takže musíme goldit na spodní plát, OK, jako jestli má Defender, vole, tak strašně silný plát, že musíme goldit, tak je mi to v celku líto. Protože to je kurva OP tank. A už nemám moc jako velký smysl bude hrát něco jiného, když jsou tady takovéhle věci. Nicméně, my potřebujeme hlavně zase... Ach jo, kamo, to je prostě v prdeli. Kamo, musím ho vidět, dělej. Kamo, co to je za hnu, já ho neprobiju? Miltno. To je paráda, no. Tak to, hele, to blicko jako miluju čím dál tím víc, jako mám největší chuť jako tady dát ještě jednu bitvu, jako s čímkoliv. Je to paráda to blicko, fakt to mám strašně rád, vole. Ach jo. No. Kamo, já neprobuji IS5, 220 mm penetrace, děláš si prdel.
Kámo, kam to letí? Kámo, granát se zastaví o krabici, kámo, chápeš to? O krabici se zastaví granát, děláš si prdel, ty vole, chápu hečko, ale tohle ne, i hit chápu. Všichni tyhle cti na to mají právo, ale prostě APCRko nemá právo na to, aby se zaseklo, vole, nějaký posraný box. Ani omylem, kámo. Musíme se tady rozebrat, jestli to bude prostě, no jasně, vole. Že ten Emil, jo, on už je tuhej. Tak, zkusíme se ho facehugnout. No a to je přesně o to, o čem jsem mluvil, jo. Teď on má dost velký problém, mě tady nějak jako poprobění, že bojím se, že mě rozseká na ten vrchní plát. Jo, ding them, aha. No. Nakonec nezas tak špatná bitva, jak jsem říkal, tady jste mohli krásně vidět to, když opravdu na sebe jsou prostě nalepený ty tanky, takže tam opravdu dá se krásně zahrát. Myslím si, že docela pěkná bitva, ušlo to na tam začátku, bohužel unlucky, tam docela jsme fasovali, nebo jsem fasoval já. Do toho boku té věže, na to se musí dát strašný pozor, na tom blicku je to všechno takový strašně rychlý a zároveň prostě zpomalený, že... No, už s tím nám pokoj, ale jenom prostě říkám, vole, jo, neumím to, jasně, neumím to, vole, a tohle, to, tím to začnu, neumím to prostě, už jsem to dlouho nehrál, prostě, vůbec to neumím, ale jenom říkám jako důvod, proč mi to nejde. Tak, pojďme, já pojedu asi doprava, uvidíme, co tam vymyslíme. Něco se určitě nastřílet dá. No. Pojďme na to. Já pojedu asi čistě obmé normálně na férovku, tady na tu pravou stranu. Myslím si, že jo, tým pojede taky. Takže pojďme na to. Mistr, ne to neuberu, vole, na tom s tom pádu tady takhle. Šikovně to udělali. Dobrý. Tak, uvidíme teda, co ten jejich tým udělá. Jo, až takový levelajky oni dali, jo. Ten centrum opravdu, tak to je v prdeli, vole. Tak to než já se vyškrabu, tak mi dá ještě jedno, dobrý. Nevadí, pojďme dále. Tak jdem tady. Ten centrum je vajzlo, to je mega OP tank. Tím nehnem, no, dokud ho fakt prostě na ferovku nevyjedem, vole. Je mega dobrý, myslím, že ten cent je možná lepší než ten Patriot. Minimálně se mi teda s tím hrálo líp. Krásný. 0,1 zbývalo, mohla být rána. GG. Musíme si přes 10 stupňů rozebrat toho z toho bejka. Jo, krása, baví mi to strašně moc ta hra. To paráda. Váš pás poškozený, jako mě úplně na hovno, že je poškozený pás. Mě zajímá, vole, jestli mu dám nebo nedám ten pás. OK, ale no, to byla teda poslední bitva s tím Patriotem. Kdybych to nějak shrnout, není to špatný, ale štve mě neskutečně na tom ta pohyblivost. Myslím si, že je zábavnější ten cent. Ten mě teda bavil mnohem víc. Ale není vůbec špatný ten Patriot, jasně, ale ten cent mě baví fakt mnohem víc. Je tam prostě je pohyblivější. To DPMko je sice skvělý na tom, kde to je, já to ztratil, no to je jedno, prostě na tom Patriotovi nebo Šerifovi, tak mi přijde prostě fakt lepší asi ten Centurion, takže pokud byste někde váhli nad tím, jestli koupit tohle nebo toho Centa, až to bude v obchodě, tak bych asi doporučil spíš toho Centuriona. Kam ten tank zmizel, vole? Jo, on je v bitvě vlastně, já jsem blbej. Nic se mi nevadí. To tady ode mě bude všechno, doufám, že se vám recenze líbila. Pokud ano, můžete zanechat like, případně odběr. A někdy zase u další recenze. Tak jo, mějte se krásně a čus.